Dají se chovat žížaly i v malém vermikompostéru? Bude se jim tam dařit? A kolik jich tam vlastně bude žít? Díky tomu, že vím, kolik žížal žije v mých vermikompostérech, tak dokážu lépe odhadnout množství krmení, nehrozí mi tak žádné překrmování a s tím spojený zápach a různé mušky. Dneska ti ukážu, kolik žížal žije v mém vermikompostéru vytištěný na 3D tiskárně. Původně jsem si ho chtěl dát do kanceláře, ale nakonec se stal mým nejdůležitějším vermikompostérem doma, protože ho používám k testování každé směsi předkompostu, kterou vytvořím. Abych zjistil, jestli tam není něco škodlivého, než ji dám ostatním žížalám. Dokážeš si tipnout, kolik žížal tam žije? Za A, za B nebo za C? Napiš mi to do komentářů. Čau, já jsem Urmák. Žížalama se zabývám už 13 let. Z koníčku se stal kůň, respektive stádo koní, a dneska mám už 27 vermikompostérů a budou přibývat další. Vzhledem k tomu, že do svých uzavřených vermikompostérů téměř nehrabu, tak občas nemám úplnou představu, jak to ve spotu vypadá s vlhkostí. A to se ukázalo i teď. Tady je to až moc. Ve sběrné nádobě na výluch je vyloženě bahnitá břička, která naštěstí nesmrdí. To už by bylo úplně špatně. Na dně vermikompostéru je natahaný všechen tuhý nerozložený materiál, v tomto případě hobliny, tuhá vlákna z rostlin, řapík z listů. Ale taky spousta kokonů, a to jsou ty hnědé kuličky. Hodně z nich jsou už jen prázdné schránky. Abych mohl zvážit žížaly, tak je musím nejdřív oddělit od vermikompostu. K tomu využiju světloplochosti žížal. Můžeš si všimnout, že když otevřeš vermikompostér, tak všechny žížaly začnou zalezat a po chvilce tam není ani jedna. A to je základ metody separace žížal světlem. Žížaly se bojí, že jim na světle vyschne pokožka, což jim znemožní dýchání a umírají. Proto se okamžitě začnou zavrtávat co nejhlouběji. Takže vrchní vrstva vermikompostu je bez nich a mohou ji v klidu sklidit. No a takhle pokračuju až do doby, kdy jsou tam jen žížaly, které se už nemají kam schovat. Vrátím se teď k tomu, proč je můj vermikompost tak moc vlhký. Často zmiňuji, že ke každému krmení ovoza zbytky musíme dodat karton anebo jiný zdroj uhlíku, aby zůstal správný poměr C/N, tedy 25:1. Tím zajistíme správný rozvoj bakterií a mikroorganismů, které jsou nedílnou součástí potravy žížal. Karton má ještě druhou funkci, a to je hlídat správnou vlhkost. Ovoza zbytky jsou z 80 až 90% tvořeny tekutinou, která se uvolňuje při jejich rozkladu, a to je moment, kdy musí karton zachytit všechnu přebytečnou vlhkost, aby se z vermikompostu nestalo bláto náchylné k tvoření anaerobních kapes. To poznáš podle toho, že začne nepříjemně smrdět, což není nepříjemné jen pro tebe, ale může to být nebezpečné i pro žížaly. V takovém případě je nutné vermikompost ihned prozdušnit přidáním většího množství nadrobno natrhaného nebo naskartovaného kartonu. To jsem trochu odbočil. Čemu je mi tedy dobré, abych věděl, kolik žížal mám ve vermikompostéru? Můžu přizpůsobit množství krmení, které jim dávám, a vyhnu se tak překrmování. Ovoza zbytky mi nebudou dlouho zůstávat ve vermikompostéru a nezačnou plesnivět nebo kvasit. Plíseň jen tak mimochodem vadí nám chovatelům, nikoli žížalám, ty si na ní pochutnají. Žížala v ideálních podmínkách sní až polovinu své váhy denně, ale vzhledem k tomu, že jí i podestýlku, v mém případě je to karton, pak bakterie a mikroorganismy, tak ovoza zbytků sní tak někde okolo 25% své váhy denně. 100 gramů žížal, což je zhruba 250 dospělých jedinců, tak sní odhadem 25 gramů ovoza zbytků denně, tedy 175 gramů týdně. Naše domácnost vyprodukuje zhruba 3,5 kg ovoza zbytků týdně, což jsem ukázal ve videu, kolik vyprodukujeme bioodpadu za týden, tak pokud jsi ho ještě neviděl, tak se na něj určitě mrkni. To ale znamená, že bych potřeboval 2 kg žížal, aby snědli celou naši produkci. Uvádí se, že ve vermikomposteru 30x30 cm může žít až 2000 žížal. Moje zkušenost je však taková, že jich tam je cca 1000 kusů, tedy zhruba půl kila. Proto můj odhad je, že v tomto 3D vermikompostéru bude žít něco okolo 170 až 180 gramů žížal. Správná odpověď je tedy za B. Méně než 200 gramů. Tipnul si správně? Oddělím si 110 gramů žížal, což je jedna násada, a zbytek vrátím do 3D vermikompostéru. Tentokrát ale dám mnohem více kartonu. A to nejenom teď při založení, ale i v průběhu při krmení.
Díky tomuto pokusu můžeš odhadnout množství žížel ve svém vermikompostéru i ty. Stačí, když přenásobíš číslo 0,59 x šířka x délka tvého vermikompostéru v centimetrech. Vyjde ti, kolik gramů žížel zhruba žije ve tvém vermikompostéru. Jestli chceš vědět, jak jsem tento vermikompostér před necelým rokem zakládal, tak se mrkni na tohle video. A budeš určitě překvapený, kolik kokonů jsem v něm našel po měsíci.